Hej, ty mě zabiješ. Už Nezabiju. tak jsem v mínusu. No právě, že když tě zabiju, tak by ti to mělo dát vrátit zpátky 5000. Ne, počkej, já tě nechci zabít, mě to přidá hvězdičku, na to zapomeň. Hej, proč tady mám nad sebou čísla? Start. Co start? No to je odpočítávání, admin dělá nějakou akci. Zase něco vymýšlí. Co jsi z toho vzal, ty? Já jsem ti říkal hydru nebo letadlo. Vlastně ty nemáš... Já nemám letecký průkaz. To nemáš, hej. Dobrý, tak v tom případě já taky beru tady tu věcičku. Uí. Kde seš? Tady kroužím nad tebou. V hydře nebo v čem? V hydře. Hydra, hele, já zabiju teď z toho týpka. Přistáv, nezabíje, dává ti to hvězdičky. Já vím, a navíc je to jeden z nás. No tak to ti odebere ještě prachy. No já vím, no, 1000. No, není to jeden z nás. Jeden z nás je tmavě modrý, tady to je nějaká, co to je, mafie? Nebo policie. Ahoj. Promiň. Nech toho. Já jsem nechtěl, ale tady to nejde brzdit. Ale... Je. Hej, Tak pojď. kámo, Jeden. kam jde? Jeden pryč. Jeden byl na Venturas na letišti. Jo, ale někdo mi sem hodil granát a tím mě zabije. Tak se potní A do už se stalo, ale už nejsem v mínusu, už mám plus 5000. On ti to říká. Yeah. Budeš chtít přidat hvězdičku? Ne. Jo. Nechceš mě zabít? Ani trošku? Hej, pojď, pojedem vlakem. A kde seš? Já jsem tady. Vidíš tam ten modrý ten? Čtvereček. Čekej, já jedu k tobě. Já tam letím. Čím letíš? Jetpack? Já. Ale který tedy je modrých trouhelníčků strašně moc? Ten úplně tmavý. No ale tady jsou dva. Čekej, jsi na area. Ne. Já jsem na area, běž na area. Dobře. Já jsem Las Venturas. Tak já tam jdu za tebou. A ty vole, teď už jsem na area. No dobré. Jsem u tebe. Tak počkej, já dám Carmenu a jdem do, čekej, Bikes, Yeah. FRC 900, nasedej. Bim. Jedem. Ty nás tady rozbiješ, vole. To bylo svagirsky, co? Volkswagen Mega. Au. Ví. Nedáme si Big Tunnel? Jo, až potom. Já mám rád jezdit s vlakem. Hej, nasedni si na to, ne, na vozej. Dobře. Pokud se na to teda odvážíš. Odvážím. Naskoč na ten, na vozej. Nebudu řídit. Já si vylezu nad tebe. Aha. Lol. Proti nám jede, nechci nic říkat, ale proti nám je taky vlak. Ano, jen to projedeš. Jo. Je. Bugy. Multiplayeru. Teda myslím. Jo, vidíš? Ví, ty kdybych přeskočil na ten druhý vlak. Abych tam zůstal. Tak můžeš střílet. Do střechy. Ale na koho, teď tady nikdo není. A nevím, na někoho určitě. Na ropný plošiny. Zakážu Američanům, ty. Už zakazuju. Američané nebudou těžit ropu. Tam je auto. Up Americano. Podporu. Ale tak to jsem nečekal. No.
To se nečekal. Že tenhle vlak projedem taky. Už jsem myslel, jo, to jsou bugy a najednou by tam ty vole... Taky. To bylo mrtvý. Málo mě to sejmulo do hlavy tady ty. Sakra, tunel! No! Kde jsi? Ubralo mi to půlku života, ale ještě existuju. Ale tak zůstaň tady. Někde tady. Ne, já chci na střechu. A nebo můžeš vlízt jako spolujezdec. Ne, to zase ne. Ty vole, to jsou bugy! Mě to hodilo z toho. Tak já stavím na nádraží, dolej tam. Mě to hodilo úplně z toho. Ty Z toho někde- mostu a zabilo mě to. Jsi někdy úplně pryč, ty? No, protože mě to zabilo a jsem v tom, že jo. Aha. Jsem tady na nádraží. Sakra, tady ubrzdit, ty. Help me. Já stavím v San Fierro. Zastavil jsem v San Fierro, teď řídíš ty. Počkej, musím k tobě doletět. Chtěl jsem tady zabít jednoho týpka, ale... Ach jo. Jak je tady přesně vidět ta naše cesta, ne? Rozflákaný vortex. Tady potom díra v plotě. Lol. Tak portni se na San Fierro. Port SF. SR. Já tam jdu za tebou. SF. SS, jo. Jo. Super, co to tady je. Kdo sem dal ten vlak? What the fuck? Kde Ty vole, teď jsi? je to na ulici, ne? Ne, no. Někdo tě honí, ne? Nechce tě zabít? Asi jo, ale já ho zabiju dřív. Dobře, chápeš, já tě zabiju. Počkej, já tě ho trošku naklepnu. Ne, do mě ne. Já mám jenom půlku života. No já taky, že jo. Hej, kámo, klidni se. Ej, jsem tě ho naklep. Ne, já mám jednu hvězdičku. Ježiši, ne. A jsem Dobře. mrtvej. No prdele, kdo tady po nás střílí? Kurva, kam jdem? Netuším. Jdem Jdem do toho big tunelu. Jo. Hej, dej to letadýlko. Aha, jsem... Hej, co to je? Co? Bůh? Ty vole, Bůh? Big Jaký? Tunnel tam není? Co tady není? Big Tunnel. Portni se na Big Tunnel. Big tunel. A padám. Ano. Ty Proč? taky? Jo. Já už jsem teda spadnul, ale... Au. To mě někdo zabil, ty? Co to je za kokosy? Padám velkou rychlostí. Začni plavat, blče. Na vzdušných proudech, vole. Tak já jdu... Hlavně nechoď do San Fierro, jdu do... Stand SF. Jo. Fuck you, nigga, pořád padám. Nesnáším. Fuck you, nigga, hell yeah. Fuck you, nigga, oh my god. Tak portni se na Stunt SF. Všechno dohromady. Stunt SF, jo. Máš tady hromadu motorek. Hej, shit. Hej, shit. Kde jsi? The fuck. Co je? Dej Stunt SF, ale s mezerou. Stunt SF. Oh my god, hej, sem jdu. Nech mi motorku. Tak Pojedeme mi oba.
Tak na mě aspoň čekej. Ne, tak ty jeď. Ne, čekej, já beru Carmenu a beru taky motorku. A Do motorku. kterého jedem? Tady, ne do toho skleněnýho. Jo, ten bude víc Swager. Tak pojď. Ej! Víš, já jsem říkal. Oh my god. Viděl jsi mě? Jo. Ty Oh vole, ale co my. teď přichází? Oh, co to? Oh, Pát? display. The fuck? Kurva. Ježiši, co to je? Au, to bolelo. Ježiši. Hej, já tam jdu znova. A zkus se taky. hlavně nevěd do toho. The Stup fuck? SF. Carmenu. Nebo pojď se mnou, já jsem to minule zvládnul, jenom jsem měl za tebou. The fuck? Tak čekej. Čekaj. Nespadni. Mm. Jeď co nejrychleji, abys to přeskočil, blbče. Ale pravda. Hej, co to je? Obrovská báň. Ty vole, Oh. jedem tam, hochu. Oh, Oh! The fuck? jsi mrtvý nebo co? Ne, ale... Nasedni. Ne, já si jdu vzít svoji, já jdu dělat píčovinky. Hej, jak se to točí, to je úžasný. No ne, asi. Hlavně nesmíme z toho vyletět, to je úplně cool. Pozdě. Wow. A jak mi to nebaví zrovna tady. Já bych rád zkusil tu druhou stranu. No ale tam se nedostaneš. Jo, já jsem se potnul. Jo, jakože jo. Tu dřevěnou, i když nevypadá tak svak, ale na konci něco skleněného přece jenom je. Jo, to vidím už. Ej ty blbče, nestřílej po mně. Kde seš? Počkej, já jdu přejet. Teď jsem se tam portnul. Hej, víš co, asi na to vemu. Vortex. A to je trapný. Není, vole, drž. Teď to bude úplně čum. Já se překlopil. A pak, že to bude trapný. Oh my god! Co to tam je za trichtýř? Ty vole. This is really amazing. Vedle mě bouchlo Bugatti. This is the amazing thing ever. GTA San Andreas multiplayer. Oh my god. To je drsný. Já tam spadnu do toho trichtýře. Bude sranda. Kam to vede? Hej, to někam vede, to je úplně úžasný. Já jedu za tebou, vole. Jedu Jsem za tebou. mrtvý. Já jsem umřel. Jdu to dát pizza bojem. Jo. Ježíš, to je pomalý, to je trapný. I ten Vortex byl rychlejší. Hej, Ne! já to dám. Ty vole, mrtvý. Jsem spadl těsně vedle tvý motorky a ten pizza boy spadl taky vedle. Čekej, Davide.